děláme z dnešního videa, dneska si vás připravil hosta. Pojď, sem. Ahoj všichni. Neboli Kiki Style, že jo? A bude to Představa versus realita. A jinak si chceme omluvit, protože jsme u babičky. A budou tady všechny staré prostě věci a bude tady bordel a krámy a tak. Ano, takže to nás omluvte a ještě nás omluvte za jednu věc. Ano, já vím. Neumíme jednu věc, musíme se jí naučit přes YouTube, bohužel. Protože my máme papírovou realitu a představu a něco napsaného, že jo. Takže vždycky prostě bude třeba takhle a vstávání ukážeme. Takže my můžeme jít asi na to. Čau. Bélo. Představa. Vstávání. Kolik je? 6? No, to bych stát asi mohla. Ještě se rychle ustalu. Dneska bych to mohla stihnout, nasnídat se a tak. Jdu se rychle oblíct. Co si dneska vypět asi na sebe? Realita. Vstávání. Kolik je hodin dnes? Kolikže je? 7? To si dám ještě. Cože, no jo, 6 je teprve. No to si dám ještě hoďku. Mám ještě čas. Tak kolik je? 7:30? No to si děláte srandu, to nestihnu. Rychle, budu do školy, rychle budu. Ježiši, kdo mi zase volá? Budu rychle, co je, kdo co chce zase, nemám čas, do školy, rychle do školy, počkat, ještě jsem si něco zapomněla. Jo, dobrý, rychle do školy. O půl hodiny později. Sakra. Už jsem zase nestihla. Blbej autobus. Už se na to fakt vyprdnu. Hodím se na Maroda. Představa. Praní. Filipe, pojď prosím tě vyprat to prádlo. Ano, už jdu, Prosím tě, dej to prádlo do pračky a rozstřiď to. jakože na Ano, černý, bílý a ano. Dobře. Takže to je černý. A jo, a mami, já se tě ještě potřebuji zeptat. Ano. Mám to rozstřídit takhle prostě, že budu pát jedno, nebo to mám prostě hodit se všechno do sebe. Prostě všechno do sebe. Takže nemusím rozstřídovat. Ne, tak to radši nerozstřiďuj. Jo, dobře, bude to rychlejší. No vlastně, aby zase, bude to asi lepší, protože aby zase maminka se nezlobila. Já to radši udělám po jednom. Tak. 40, 30, 20, tak to... To nejde. Blbejka. Tak, strašný. Jak to může jít? Kolik si kalendář? Jo, těch. Tak. Kolik je na tom napsáno? Kolik je tady tady je? No tady je 60, dáme si 60. 60, točení. Tak. No, asi už to jde. Takže asi... Tak já se tam máme. Mami? Ano, Filipku? Filipku, děkuju ti a můžeš jít už na ten počítač. Realita. Praní. Filipku, prosím tě, pojď
Pojď prosím tě vyprat prádlo. Ano, mami, už jdu. O půl hodiny později. Filipe, pojď už konečně vyprat to prádlo, já už na to nemám nervy. Bože, furt. Prosím tě, Filipku, rozstřiď to a dej to na 60 stupňů. Na 60. Tak A nemlad to s těma dveřma. jo, já musím, ale protože já jsem naštvaný. Já ho Minecraft, ty mě zavoláš a mě zabije zombík. Mám to ostřídit? No, jako já nevím. Jak mám to ostřídit nebo ne? Jo, rozstřiď to. No, dobře. Já jdu do obýváku. No, jo. Kašlu na to. To musím ostřízovat. Takže kolik říkala 95, tak tam dalo to maximum, že jo? No takhle. Na maximum. A říkala žehlení? Nebo říkala sprchování? Asi to sprchování. Já dám žehlení. OK. A zaknout. Sakra, já zapomněla vypnout to. Tak já jsem to jako ostatu radši dám. Teď to musím nastavit. Tak už to funguje. Mami, už si můžu hrát? Tak na to teda zapomeň. Čekala jsem na tebe půl hodiny. A Alou, jdi se učit. Představa. Věšení prádla. Mohla by jsem už jít pověsit to prádlo. Tak já radši půjdu. Pak na to nebudu mít náladu. Krásně to Filip vybrá. A krásně to voní. Tak nechám to takhle, aby to prosvítalo. Vonělo. Neměla jsem si vzít ten telefon. Neměla jsem to náhodou vypnout? No jo, měla. Počkejte chvilku vlastně. Měla jsem to vypnout. Ježiši, Kristeno, vidíte, já jsem zapomněla vypnout tu televizi. No, dobrý. Už můžu to jít konečně pověsit. Hezky to pověsíme. Aby snad to přes tu noc nějak uschne. Doufám, že jo. Jo, to je dobrý, to jsem docela povedla. Protože to dělá už tak dlouho. Celkem dobrý. No, hotovo, to byla rychlovka. Realita. Věšení prádla. Měla by jsem už jít vyndat to prádlo. Že jo? Nejdřív ale zavřu dveře. Jinak by jsem šel ten kouš, co venku chlapi grillují. Tak já zavíte. No to si snad ten Filip ze mě dělá srandu. On to všechno smíchal dohromady? No to snad nemyslí vážně. No tak to ať zapomene, to má teda týden za raka jako. Nechám to venku. Tak to jsem teda pěkně rozčilená jako. To uvidí. Fakt toho Filipa mám plný zuby. Já už fakt nevím, co s ním mám udělat. Aby si konečně zapamatoval, že už to má třídit. Já už na to nemám nervy. Fakt nemám. Fakt, že ne. Realita. Výlet. Ty holky jsou časný mraká, stěžují. A já jsem na sněžce. Jupi, počkej, já si udělám selfiečka. Další selfiečka. A další selfiečka tady. Hezký byl výlet na výlet. A jdeme na to. Jo, tak to je super. Jo, dobře, že jsem si koupil ten iPhone. Představa. Výlet. Ještě, že jsem si vzal ty hulky, ty jsou super. Sněžka. Jo, sněžka. To byl. Tak, hulky, dáme si selfie, jo. Tak počkejte. Tak. Počkej, a dáme si selfie.
taky pojďte. A jdeme odcházet. Ty krásu, já se strašně nudím. Co kdybych dneska třeba šla ven? Podíváme se, jak tam je. Tyjo, tam je docela pěkně. No tak, to já se jdu teda oblíknout. Představa, ale omlouvám se, že jsme to řekli až teď, uprostřed vlastně scénky, ale bohužel jsem na to tak trošku zapomněl, takže nám to asi zkazí trošku video, ale doufám, že se nezlobíte. Omlouváme se prostě. Omlouváme se. Oblékání. Když je tam tak hezky, tak bych si asi mohla vzít ty kraťasy. Tak já si je vemu. Jdu se převlíknout. Už jsem zase oblečená, tak já se jdu mrknout teda ven. Ty byla? Není zas takový úplně strašný teplo, jak jsem si myslela. Ale jo, dá se to přežít. Půjdeme si zaběhat. Ty bláho, to jsem si dala pěknou běhačku. Fuj, jsem určitě zhubla. Tak se zase někdy uvidíme. Ahoj, přírodo. Ty jo, mohla by se mít ven. No podíváme, jak tam je. Ty bláho, tak tam bude zima, tak to nejdu. Když tak zítra. Dneska určitě ne. Dneska fakt ne. Představa. Chytání Pokémonů. Já jsem nějaký unavený. A podívám se, jestli má být to, jestli má déšť. Pojďme si. Kód. No pršet nemá, tak se podíváme na oblohu. No tam je krásně, tak asi můžeme jít na loď Pokémonů. No tak jdem. Takže. Tak. A je tady vlastně tuto. Hele, tam se takový Pokémon, tak se ní půjdeme podívat. Hele, Pokémon nějaký, no co, ní půjdeme podívat. Realita. Chytání Pokémonů. Hele, Pikachu, Pikachu. Představa. Usínání. Já už asi půjdu spát. Doufám, že se mi rychle si nastavím budíka. Nastavila jsem si ho na 6. Dobrou noc. Realita. Usínání. Ty už bych měla jít spát. Tak já už půjdu. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, počkat boty. 1, teď. Ježiši, vytomá děka. Vytomá děka. Já už asi půjdu spát. No, nebo bych se ještě mohla dívat chvilku na videa. Kolik je? 12? Tak to už půjdu spát určitě. A nebo? Ne, budu se dívat na videa. Zítra je sobota asi, jo. Tak jo, fakt už bych chtěla jít asi spát. Doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. A odběr. Budeme rádi za nějaký komentář. Toto video najdete na jeho kanále a možná i na mém kanále. Možná, ale asi ne. Úplně nevíme. Asi bohužel ne. Jinak se omlouváme za některé chybičky, ale přece Jo, to byla točíme fakt... to poprvé. Tak. Jo, to je naše vlastně první video. Vlastně první. My doufáme, že se vám tohle video líbilo. A zatím ahoj. Čau.